Motor ze sekačky, sedačka z auta, pár plechů, volant a hurá na trať. Po domácku vyrobené traktory a jejich řidiči kutilové startují na takzvaných traktoriádách. Jedna taková se uskutečnila v sobotu 7. září v Jankovicích u Holešova. Traktoriáda v Jankovicích je oblíbenou akcí a letos potěšila návštěvníky již po 9. Původně nenápadná akce si za léta pořádání vysloužila skvělou pověst a každoročně láká stovky návštěvníků. Traktoriáda je pořádána 10. rokem, nultý ročník se nikde neuvádí, protože to byl takový zkušební. Akce vznikla vlastně na popud jednoho ze členů místního sboru dobrovolných hasičů, je to vlastně velitel místní jednotky, který se zúčastňoval traktoriád tady v okolí, na okolních závodech a přišel vlastně s tím, že bychom mohli zkusit tu traktoriádu taky tady u nás. Na startovní čáru se postavilo celkem 15 soutěžících strojů, které závodily ve třech kategoriích. Kategorie máme vlastně benzín, diesel a speciál, kde náhon na zadek, buď benzín nebo diesel je v obyčejné kategorii a kategorie speciál je vlastně vyznačována většinou čtyřkolka, odpružené ty traktory, tak aby vlastně se s nich stávají speciály v tom, že to nemá tuhé nápravy, pevně připevněné a tak dále. Závodilo se ve třech disciplínách, které prověřily nejen stroje, ale také zdatnost řidičů. Závod započal ve 13 hodin první soutěžní dovednostní disciplínou, kterou byl slalom spojený s taháním břemene. Dneska to bylo vlastně tahání břemene, tady ten slalom. Spojil se v jedno, dřív to bylo tahání břemene jenom a následně slalom. Dneska jsme to spojili v jednu disciplínu. Poté následovala jízda na rychlostním okruhu, který se jel nejdříve na sucho. Zde se projevila naprosto perfektní organizace celé akce a příprava závodní tratě. Tady ta akce je hlavně v režii našich místních hasičů. Pomáhá nám s tím obec a naši dobří kamarádi z Traplic u Uherského Hradiště. Příprava je samozřejmě dlouhodobější. To finále samotné je opravdu dva dny nebo tři dny intenzivní práce, to znamená nachystat to tady to prostředí, tu trať. Je v podstatě pátek, sobota, ráno, no a ještě nás čeká celá neděle, kdy se musí všechno uklidit. Vrcholem tohoto závodního odpoledne byla divácky nejoblíbenější disciplína. Rychlostní okruh, jehož součástí byl i vodní příkop. Ten závodníci se svými stroji jeli na dvě soutěžní kola. I když vodní příkop některé závodní malotraktory značně potrápil, vždy se závodníci dočkali hlasité podpory fanoušků. V celkovém pořadí se nakonec v kategorii benzín umístil na prvním místě Petr Pavlíček, v kategorii diesel Michal Spáčil a v kategorii speciál Pavel Lindovský. Na vítěze pak čekal nejen dobrý pocit, ale také připravené ceny. Na prvních místech jsou poukázky do benziny, na nákup pohonných hmot a pak jsou to nějaké dárkové balíčky. Organizátoři připravili perfektní zázemí a v nabídce bylo výborné občerstvení. Myšleno bylo také na nejmenší návštěvníky, kteří mohli využít různé atrakce.
pro děti máme skákací hrad, přijeli nám tady pán od Holešova s podomácku udělaným traktůrkem, kde má zapříhnuté vany, takže vozí tady děti i dospělé samozřejmě. Chtěla bych poděkovat všem našim členům, našich dobrovolných hasičů a samozřejmě i hasičů z Traplic. Velmi si spolupráce vážíme a taky bych chtěla poděkovat obci, panu starostovi, za to, že nás tak podporuje. Z obce Jankovice v regionu Podhostýnska David Kalus.